Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaný replay. E, dneska to bude mm, s desítkovým japonským stíhačem tanků a to se strojem hory. Bude to s desítkou horinou e, a chtěl bych se nějak tak trošku vyjádřit k tomu, vlastně co je tenhle ten stroj zač. E, je to teda jedna z, neplatuje se, úplně nejnovější desítka, mimo pokud nepočítám britský lighty, tak je to Vlastně nejmladší desítka. Cesta na tenhle stroj je taková, že v té linii je reálně dobrá jenom sedmička, a pak až ta desítka. E, osmička a devítka pro mě byly fakt pain. Asi to je proto, že ty tanky jsou prostě pomalí a já jsem s nima nebyl schopný efektivně nic moc udělat. Ale ta desítka, hochu, ta desítka je ale úplně next level. Je to, dle mého názoru, nebo jinak, pro mě osobně to je asi, nejlep, asi určitě nejlepší TD hře teďka. Desítkový. A hnedka vysvětlím proč. Vy máte opravdu jako pohyblivý tank, 45, s tím není problém vytáhnout, maximálka padne, takže fakt drandí. A je obratný, má extrémně, ale extrémně dobrý dělo, tohle to dlouhatánský dělo. Je to 14,9 cm dělo, 310 pene na normální AP 560 alfa a 380 pene na goldovém AP 545 alfa. A, takže tam je rozděleno 15 alfy a máte o 70 pene víc. tím pádem s tím tímhletím strojem absolutně nemá smysl hrát normální AP. Prostě to nedělejte. Tenhle ten stroj prostě nehrajte na kredity. A já tam ty APčka mám, to hlavně z důvodu, že když mám třeba nabitý vykřičník a nepřátelský tank má 700 HPček, což bych goldovým APčkem nerolnul, plácnu tam normální APčko, ale jinak ten stroj hraju full gold. A jak uvidíte v této bitvě, tak ta pena je naprosto šílená. Vy potkáte E100 a zpětí to na vrchní plát a vůbec se neptáte. A klučina nemůže udělat vůbec nic. A má dobrý DPM, 10 slide na reload, to znamená nějak 3300 DPM, to je hodně v pohodě. A má také taky docela pancíř, nebudu tady nějak úplně asi důkladně analyzovat každý milimetr pancíře toho tanku, ale tady ten vršek ocinká, pokud nestřílí jako Goldy nebo nemá nějaký High Penetration TD, ten spodek to samý, Super taktika, když prostě někam najdete, tak se prostě vyglovat, ať uh, jim nějak z, stížíte zásah místa, kam by mohli probít. A mimo to má prostě ještě nádhernou legendárku. Ten samuraj je fakt jako pěkný kamo, ale to je na, naprosto totálně vedlejší. Nebudu to vás zdržovat, pustíme se do bitvy. Uh, hrajeme, hrajeme Rockfield, nemýlím se, že se to jmenuje Rockfield, tahle mapa docela pěkný matchmakingu, máme proti sobě nějaký hevinky, takže damage je tady víc než dost. A jakož tenhle stroj má docela dobrý kamo, nepletli se 64% s maskovačkou, když stojí. Myslím si, doufal, že jsem si to číslo zapamatoval dobře, pokud ne, tak se omlouvám. Ale má fakt pěkný kamo a uvidíte, že s tím tankem se dá jak jako kempit, k čemuže ještě to dělo jako úplně, úplně jako dělaný, tak hrát i agro. Ještě se vrátím k tomu dělu, to dělo je velmi přesný, nějak 0,27 přesnost na 100 metrů a 3 sekundy aim time, prostě to dělo je fakt outstanding, 6 stupňů deprese, na testu když to vyšlo, tak ten stroj měl 10 stupňů deprese, chápu proč nemá 10 stupňů deprese, ten stroj to nepotřebuje, byl by až, ne, až nesmyslně moc dobrý. Vidíte, že mám loadnutý goldový AP, vidím focha, foch prostě nemá armor, 571, nabím adro, dobrý den. Teďka jsem se teda spotl, ale ten foch, uh, to nebude mít vůbec dobrý. Já s tím adrenalin nabím 8,4. Pokud mu netrefím mantle, tak pro mě tak ne, jako není možnost, že bych ho neprobil. A uh, foch zajel za to, ekilo, ekilo mě bouncelo, tří AP, bude mít problém mě probít AP. Vysvětlil mu to, Vysvě vysvětlil jsem mu to někam buď přes kolečko nebo na vrchní plát, těžko říct, uh, protože byl v křoví. Stále tady čekám, už mám 16 damage, E kill, si nedá říct, vykřičníček do vany za 681. Uh, spodl jsem se, tak si zase zajedu a čekám si na reload, počkám si, až zhasnu, počkám si na tanky, až do nich budu moc nějak, nějakým způsobem střílet. No a opět, e kill, zajelo, tak si já vyjedu, nahodím maskovačku a čekám, jestli jestli, jestli, jestli mi tam e píkne. Ovšem teďka jsem tady začal vidět jako malinko nebezpečí z druhé strany Ekilčo kde? Bouncelo mě. Viděl jsem tam tu IS-4, bohužel jsem nedotáhl. Je to škoda, kdybych tu, kdybych tu IS-4 trefil. Ta bitva vypadá asi ještě o něco malinko líp, ale to vem čert. tady ta rána, o té si nebudeme vůbec bavit, to byla, to byla špatná rána. viděl jsem, že nám teda padá malinko tady ta pravá strana, takže tady doklepnu tu s 75 Protože ten standard, um, on měl víc HP, takže jsem pětka standard standarda, teďka zabiju tak jako tak, takže to bylo jedno. Uh, mám dva killy, 3100 damage, vidíte, že jsem se na těch 3100 ale vůbec nenadřel. A mají ještě tady spoustu, spoustu tanků. E4 full HP, mají tady ještě E kill, čo, IS-4, E3. No tak já využívám tady pohyblivosti a dostávám se jim do boku a teďka prostě ty tanky jako dohrály. Uh, budu tady plácat tu IS4 každých 10 vteřin za necelých 6 stovek a, a on, on nebude moc absolutně vůbec nic. Uh, tadyhle ještě spolu s tím Leopardem tu IS4 držíme na treku, takže on prostě neodjede. A teďka jsem prostě najel dopředu. Jsem full HP, i kdybych měl teďka nějaký rány dostat, tak mi to asi vůbec nevadí. Budu tady do boku rozsekávat to E-kilo a. Uh, možná si dám i pak ránu do té E3. Zabnu si ADRO, zapálím E100, což uh, je taková třešnička na dortu na tu bitvu, takže E100 zahořela za 913. Teďka mi vyjde ještě penetrační uh, killshot hečkem do té E3. A uh, tadyhle ta, e, ta IS-4 už je formalita. Takže vidíme 6291 damage, 4 kily za 2,5 minuty hry. Pardon, 3,5 minuty hry. A nulová snaha a pouze čistá demonstrace toho, jak je tenhle ten stroj jeden, pokud, pokud já si troufám říct, že pokud tenhle stroj hrajete dobře, tak je to jedno, tak je to jeden z nejlepších damage dealerů ve hře, protože to dělo vám dovoluje tím, že jste schopný probít to, co většina jiných tanků ve hře ne, tak to z tohohle stroje dělá absolutní kladivo. Tohle to byla moje čtvrtá bitva s tímhletím tankem, takže netka čtvrtou bitvu se mi podařilo emečko Válečník uh, High Calibr. Necelých 6300 damage. A no, to myslím, že je hodně v pořádku hrá 1500 base expů. ta již hrála docela v pohodě, ale, pak ta SM5 taky a pak tady, tady to už bylo 0-0 uh, nic, což je tak jeden z důvodů, proč tam byl prostor pro ten můj damage. Efektivita střelby 14, 12, 12. Efektivitu s tímhletím stream budete mít overall hodně vysokou, protože Uh, to dělo opravdu je spolehlivý a fakt funguje. Ty dvě rány, škoda, kdybych ty dvě rány, nebo takhle, kdybych tu, tam tu ránu na začátku na tu IS-4 do boku té věže trefil a probil, a jak bych atakoval hranici 7000 damage, ale asi by to stejně nebylo 7k, ale moje chyba, to nevadí, i tak hezká bitva. Uh, byl to nějaký pětinásobek, měl jsem zaplý boostery na fríčka, takže 2,5 tisíce volných zkušeností za bitvu, já si myslím, že úplně super. A to by bylo teda všechno uh, k této bitvě, já opravdu můžu tenhle stroj doporučit, jestli máte fríčka a nechcete se trápit s těma tankama předtím, tohle je jedna z těch desítek, která stojí za to uh, free expnout. Já jsem tu linii vyexpil bez fríček za necelých 100 bitev, měl jsem permanentní certifikáty na ty pětinásobky, takže já jsem dělal 10-12 tisíc po každou bitvu, to jsem tu desítku v expu v podstatě za tři dny a velmi rychle a jsem rád, že už to mám za sebou a ta desítka je fakt kladivo a jsem se na tom dát nějaký velmi zajímavé čísla. Už teďka je to můj nejlepší tank na damage a to docela vodostvo nějak tři stovky, co jsem kdy hrál, takže to asi svědčí, že i takový plep jako já je schopný s tím strojem hrát na 3700 uh, average. Tak jo, já vám moc děkuji za shlednutí tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, rozhodně můžete ohnutit lajkem. V popisu tohoto videa najdete odkaz na můj Twitch kanál, kde pravidelně streamuju a kde budu hodně teďka hrát i tenhle ten stroj, že pokud chcete vidět nějaký, live gameplay, tak rozhodně se přijďte podívat. No a mně nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za shlednutí, mějte se moc pěkně a u nějakého dalšího videa nebo streamu se zase uvidíme. Tak se zatím mějte a ahoj.